První únorový víkend se nesl na Hlučínsku v duchu maškarních plesů. Jednou z obcí, která se také k tomuto trendu připojila, byla Chuchelná. Tak stejně jako každý rok, tak i letos Sdružení rodičů při základní škole v Chuchelné pořádá dětský maškarní karneval. V místním sále se sešly berušky, princezny, ale i rytíři, aby si užili odpoledne plné pohádek, písní a tanců. Největší úspěch však slavili různé soutěže za sladké odměny. O zábavu se nám tady stará Centrum volného času Skravař s tematikou z pohádky do pohádky a hudební doprovod vlastně jim poskytuje pan magister Joško, za což mu velice děkujeme. Pořadatelé mysleli také na rodiče a připravili jim občerstvení a příjemné posezení. Rodiče také si přijdou na své, můžou tady využít bar, který je plně vybaven, zákusky, kávu a nějaké občerstvení. Pro 10 nejkrásnějších masek pak byla připravena krásná odměna. Samozřejmě děti mají nádherné masky, takže je i oceníme. Budeme vyhlašovat asi 10 nejkrásnějších masek. Jako první cena je dort. Kdo však neobdržel cenu za masku, mohl si zasoutěžit připravené tombole. Kromě masek vyhlašujeme také i velkou a malou tombolu. Máme asi 200 cen. Za první cenou je vlastně dráčíku poukaz. Děkuji také všem rodičům, sponzorům, obecnímu úřadu, všem, kteří se na této akci podíleli a přispěli jakoukoliv vlastně finanční částkou nebo i přípravou sálu a podobně. Takže děkujeme moc. Z Chuchelné Markéta Plačková.